den, milí přátelé naší země, dámy a pánové. Začínám dneska takovou hudbou trošku divokou, akční, protože chci dnes být také akční. A je to jedna ze symfonických básní Bedřicha Smetany, Šárka, která je o tom, jak tady údajně kdysi byla dívčí válka, takže dívky bojovaly proti mužům a je to docela zajímavá pověst. A dokonce to má vztah i k dnešní době, protože mnoho lidí už mi říkalo, že pokud se tady udělá nějaká změna, tak nejvíce právě akční budou ženy, které to daleko mnohdy chápou lépe než muži. A já dnes tady natáčím opět takové pracovní informační video, kde bych chtěl zveřejnit náš první leták, ve kterém vysvětlujeme, kdo jsme a o co nám jde. Já už jsem se v minulosti několikrát zmínil o důvodech, proč jsem jaksi skorigoval svůj názor a svůj postup v tom, jak tady něco změnit. Já jsem ne nadarmo více jak rok se pohyboval po té vlastenecké scéně a to hlavně z důvodu, abych poznal, co ta scéna vlastně je, jací tam jsou lidé a co je možné vlastně s těmi lidmi dělat. A bohužel dospěl jsem k názoru, že zřejmě nejde dělat nic, kromě šíření informací, což jsem vždycky chválil. Ale pokud jde o nějaké spojování sil, tak to jsem velice tvrdě narazil a nedosáhl jsem vůbec ničeho. Ale dobře jsem se poučil a na základě toho mohu dnes jednat. Jistě všichni budou souhlasit, že k tomu, abychom opravdu něčeho dosáhli, je třeba, aby to bylo podpořeno velkým množstvím lidí, čili masovou podporou. A abychom tohoto dosáhli, tak naprosto není možné, aby lidé se dělili na různé skupiny, ať už jsou to skupiny politických stran a hnutí, a ty skupiny vlastenecké. Abychom něčeho dosáhli, je opravdu potřeba vytvořit nějaké místo, kde se tito všichni budou ochotni sejít, domluvit se na nějakém postupu a pak v jednotě ten postup dodržet a jít tím směrem, jaký si určí. Potom je možné dokázat naprosto všeho. Změnit tento stát k podobě takové, jakou chce naprostá většina lidí, kteří tady žijí. A proto já, jako člověk praktický, jsem si řekl, že zkusím jít tou cestou, kterou vidím jako možnou, a nebudu se zabývat samozřejmě těmi cestami, které vidím jako nemožné. Tady je několik problémů, které si dovolím ještě jednou zopakovat. První, hlavní věc je, že všeobecně dneska lidé nedokáží vytvořit postup, jak se dostat z bodu A do bodu B. A zvláště, pokud je to z bodu A až do bodu Z a je tam mnoho těch dalších mezibodů, které je třeba splnit. O tom jsem se zmiňoval už v některých těch videích starších, kde jsem jaksi rozebíral postup tvoření, postup plánování a
tu cestu, která začíná od nějakého nápadu až po reálnou podobu. Dneska jsou totiž lidé úmyslně zahlceni obrovským množstvím informací a obrovským množstvím různých podnětů a zábavy. A potom, jak si, když ta hlava, ten mozek je zahlcen tím množstvím, které už nedokáže dobře zpracovávat, tak nastává právě ten problém, že člověk ztrácí tu schopnost takového rozhledu do všech stran a právě toho postupu, který si musí vytvořit, aby udělal nějaké postupné kroky v čase, takový prostě plán a podle toho plánu, aby se postupovalo. A já právě toto chci jaksi trošku napravit a chci v tom pomoci a tento plán tady připravit a přednést. A protože tím zahlcením mysli trpíme úplně všichni bez rozdílu, tak je v podstatě jaksi scestné třeba říkat, že spousta lidí jsou ovce, které jsou zpracovány mainstreamem a mají ten mozek vymytý a tak dále. Ono to samé totiž platí i pro ty, kteří to o těch ovcích říkají. I pro ty takzvané vlastence. Oni jsou stejně, úplně stejně zahlceni tím náporem a jednají v podstatě úplně stejně. A při tom zahlcení má člověk sklony věřit v jednoduchá řešení. A i v řešení, kterým by normálně vůbec nemohl věřit, kdyby uvažoval tím rozumem střízlivým. Ono totiž je příjemné věřit jednoduchým řešením. My třeba chceme dosáhnout nějaké ty změny ve státu a je nám nepříjemné to řešit třeba několik let a postupnými kroky a složitým mechanismem. To je náročné. To zatěžuje tu už teď zatíženou hlavu. Tak je daleko příjemnější si říct si třeba, že budeme psát červeným písmem, že změníme řeč a tím pádem se to změní raz dva. Nebo že si počkáme na Putina nebo na Trumpa a zase to změní raz dva. Během jednoho dne, dvou dnů zbudíme se a bude tady to, co chceme. To jsou ta jednoduchá řešení. Nebo nám někdo řekne, že je zem placatá. A my si řekneme, ano, my to nemůžeme dokázat, že je kulatá, tak budeme věřit, že je placatá. To je přesně to, o čem mluvím. Zahlcená hlava reaguje tím, že chce co nejjednodušší a rychlá řešení. Ale bohužel musím všechny příznivce těchto teorií zklamat. Ono to totiž není tak jednoduché a nejde to udělat tak jednoduše. Já samozřejmě neodpírám některé teorie, které mohou pomoci, pokud přijde nějaká mocnost, ať už v podobě nějakého tedy státníka, nějaké mocnosti, který řekne, my chceme, aby v té vaší zemi to bylo jinak. A prostě to zařídíme, a když tady ti vaši představitelé nebudou chtít, tak je svrhnem, trhne se naše armáda a udělá tady pořádek. No dobře, tak už jsem to taky zažil, že něco podobného takhle bylo tady. Ale přesto já nechci na tyto věci věřit, pokud něco takového jak si z té jiné moci přijde a pomůže nám, tak dobře. Ale já budu stále spíš chodit po cestách, které vím, že jsou nějak vyzkoušené a že jsou reálně možné. Já třeba
z těch cest, které považuji za založené na víře, to znamená, že máme nějakou teorii, třeba, že se tady poruší nějaké zákony. A ona to je pravda. A ta teorie je založená na víře, že my tím, že budeme poukazovat na to porušování zákonů, na tu nezákonnost, která už se tahne od roku 48 nebo od roku 91, každý má jiný názor. A všichni mají v podstatě pravdu. Pokud budeme touto pravdou bojovat tady a říkat, že tím něco změníme, tak je to založené na víře. Není to založené na realitě. Stačí vyjít ven a ptát se lidí, jestli něco udělají, co chceme, nebo jestli to neudělají, a zjistíme, že naprostá většina těch lidí nebude ochotná tou cestou jít. Například cestou tím, že si řekneme, přestáváme platit daně. Co nastane? Samozřejmě může to nějaký počet lidí udělat. I kdyby to byly tisíce. Ale co udělá ten stát, nebo tedy ta korporace, v které žijeme, to je teď jedno, jde tady o tu moc. Ta moc udělá to, že tuto skupinu rozežene jako zajíce. A co ty lidi čeká teda? V podstatě to, že tady neplatí daně, no začnou jim chodit upomínky, oni budou psát červené dopisy, nějakou zvláštní řečí těm úředníkům, že nemají právo po nich ty daně chtít a že jsou nekompetentní a tak dále, ale oni prostě budou dál posílat ty upomínky a když to nebude zaplacené ta daň, tak prostě to dají k soudu, soud udělá rozsudek, předá to exekutorovi a vlastně ten člověk přijde o majetek, pokud nějaký má tedy. Takže vlastně tato teorie, byť je pravdivá, vypadá jednoduše, tak slouží této korporaci, protože v konečném důsledku ta korporace nebo ten stát tedy prostřednictvím těch soudů a exekutora odebere majetek tomu dotyčnému člověku a vlastně ta teorie poslouží jenom té korporaci, že vlastně ten majetek získá daleko rychleji, než by ho získala tedy tím svým normálním způsobem ukrajování salámu, že nám tady postupně budou zvyšovat dál daně a vymýšlet další poplatky, tak to bude trvat déle, ale pokud někdo začne dělat toto, že odmítne platit ty daně, tak to bude rychlejší pro ten stát. Takže touto teorií velice dobře sloužíte tomuto státu. Takže proto já v tady tom jako vidím, sice jako kdyby to udělali všichni, tak samozřejmě je to možné, ale já protože chodím mezi lidi, tak vím, že to prostě udělá naprosté minimum lidí. To samé je třeba cesta mimo, kdy by měli tady masy lidí odevzat občanské průkazy a dát výstup z korporace, ocitnou se mimo. Zase jde o to, že pokud to udělá pár tisíc lidí, budou rozprášeni jako zajíci. A na 100% vím, že to neudělá ta masa lidí, která by měla tu moc něco změnit. Takže zase se akorát ty lidé mohou dostat do problémů a zase to je dobrá služba korporací Česká republika. A já proto toto prostě odmítám. A je mi úplně jedno, že i mý přátelé mi budou říkat, že jsem dezolátem mezi dezoláty. Já mám prostě ještě stále svoji hlavu, kterou jsem si vytříbil už v době, kdy tady jaksi tu neobezřenou moc měli komunisté a také jsem musel kličkovat a vždycky jsem dokázal vykličkovat, aniž bych se mezi ně dal. Byl jsem vždycky nezávislý, nebyl jsem nikde upsaný. Ale naučilo mě to přemýšlet a hledat ty skulinky, kterými je možné procházet. No a já zkrátka to samé dělám teď a nebudu prostě dělat nic jiného. A já jsem člověk mírný, nehádám se.
ale jsem vlastně velice v tomto tvrdý. Takže i pokud je tady někdo, třeba můj nejlepší přítel, a bude mi říkat nějakou svou teorii založenou na víře, že ti lidé to udělají a já vím, že to neudělají, tak pro mě to je cesta slepá, cesta v podstatě vlastizrádná a já se s tím nejlepším přítelem klidně rozejdu. Je mi to, ne, že by mi to bylo úplně jedno, bude mě to mrzet, ale prostě to udělám. Takový zkrátka jsem. Tak a já tedy končím s těmi cestami založenými na víře. Komu to dělá radost, ať si věří. Je to to samé, jako věřit v různé bohy nebo v různé vesmírné síly. Ale ještě chci znova opakovat, že pokud někdo věří na takovou tu pozitivitu, pozitivní energii mezi lidmi, protože když to vemu důsledně, jaká to je energie? Energie kinetická, elektrická, tepelná, ale pozitivní energie je zase jenom taková víra, že to existuje. Že existuje nějaké spojení mezi lidmi, neviditelné, ale dejme tomu. Samozřejmě, pokud lidé se budou chovat pozitivně, v podstatě tedy morálně, slušně, já to mohu jenom podporovat a určitě je to veliké plus pro tvoření té budoucnosti, protože já vidím právě budoucnost založenou na těch lidech slušných, morálních, charakterních, které to, co třeba dělají v tom společenském, především nedělají pro peníze, ale berou to jako čestnou takovou službu. Jako to bylo zkrátka dříve, nebo jako je to v mnohých indiánských kmenech. Tam je to velice zajímavé a my bychom se z toho mohli poučit. Někdy o tom možná udělám nějaké povídání. A tak, že dneska jsem se dostal hlavně k tomu našemu prvnímu letáku, který sem i dám, bude i ke stažení. A já bych tedy jenom přečetl ty body pro dnešek a to bude všechno. A pošleme ho tedy do světa. Jak tedy říkám, hlavním účelem všeho toho, co já teď dělám, je vytvoření místa, platformy, kde se mohou sejít všichni, kteří něco chtějí změnit a kde já nabídnu cestu, která je jediná v podstatě reálná a není založena na víře, je založena na realitě, na tom, co je možné, co je povolené. A bohužel ta cesta není jednoduchá, ale pokud mě tady teď všichni pochopili, že to jednoduše udělat nejde, tak snad si to vyslechnou. Takže je tady taková hlavička, Česká naděje, název toho, co jsem tady vymyslel. A je to výzva k občanské mobilizaci, k nutné změně. Vážení občané, dobří lidé, čeští vlastenci. Tady to slovo občané, já vím, že to někdo nemá rád, já taky ne, protože i když občan rovná se otrok, tak bohužel v tuto chvíli jsem občan. A ono nezáleží na tom slově, bych řekl, ale na tom, jak ten stát si prostě zařídíme. Když uděláme stát, kde občan nebude otrok, tak občan nebude otrok. Stačí se vyvázat z těch vztahů a z těch vztahů mezi těmi právy, které nechceme udělat si vlastní právo. Ale nebudu to rozvádět. Takže naše česká zem nevzkvétá, ale již přes 30 let strádá, hyne. Stav naší i planetární společnosti je hrozivý, děsivý, tragický, neúnosný. Je potřeba to zastavit a změnit. Jsme nelhostejní lidé, kterým není jedno, co špatného se děje. Tvoříme hnutí, které iniciuje změnu. Zde v tomto letáku i na webu zevrubně popisujeme svoji základovou vizi, tedy mimo jiné, co chceme. První bod. Vytvořit platformu, kde se otevřeně, věcně,
optimalizující diskuzi, vyústňující ve společnou sjednocenou koalici. To už je jedno, jaká ta koalice bude. Já teď nemyslím na politiku, nemyslím na nic takového, já to vidím jenom jako skupinu lidí, která nějakým způsobem se dá dohromady a pak udělá to, co musí udělat, aby mohla něco dělat. Takže mohou tam sejít všichni, kteří to myslí s pozitivní změnou naší země opravdu vážně. To je podstata věci. Vítáni zde jsou jak jednotlivci, kteří jsou doposud zklamáni otravnými politickými hádkami, plus nefunkční vlasteneckou scénou, tak strany, hnutí, respektive skupiny, které již pochopily, že bez společného projektu není šance něco změnit. A jak říkám, kromě těch jednotlivců, což může být každý, kdokoliv, se jedná i o ty různé malé straničky, které sami o sobě, byť to je třeba strana pro pana Rajchla nebo Vrábela, další strana, tak tyto sami o sobě nemohou vůbec nic udělat. A oni by to měli pochopit, že na to nemají prostě ta procenta, která by chtěla, aby mohli nějakou změnu dělat. Na tož v Evropském parlamentu, kde nebude ani takový počet poslanců od nás, tedy, který by mohl udělat klub a vůbec něco měnit. Takže i tyto strany by to měly pochopit, že musíme udělat něco společného a tam se dá dohromady a tam teprve je možné vůbec něco dosáhnout. A on to pochopil teď i Petr Bílý. Vidíte, že on začínal také jako vlastenec, ale zkrátka z té scény odešel, protože došlo mu, že to prostě jako reálná cesta není. Udělal to svoje hnutí referendum. No a dneska se dostal už i do televize, do debaty. A jak víme, tak kdo není v televizi, tak skoro neexistuje. Takže už to je první plus, že když člověk jde teda tou cestou reálnou, tak se může dostat do těch hlavních sdělovacích prostředků a tam tedy ten svůj názor říci daleko většímu počtu lidí, než třeba jenom na tom Facebooku. Takže já půjdu na další bod. Záměrovým programovým cílem České naděje je silný, soběstačný, nezávislý, neutrální stát bez jakékoliv ideologie, s vlastní zemědělskou a průmyslovou výrobou, s mírovou politikou, se spravedlivými zákony a s vlastním právem postaveným na běžných občanech, dobrých lidech, tedy na jejich dobrých mezilidských vztazích. Takže to je určitě jedna z prvních těch společných věcí, o kterých všichni skoro mluví. Prostě nezávislý stát s vlastním právem a s tou vlastní soběstačností, tak jako bylo dříve Československo, kde se všechno dokázalo vyrobit a nepotřebovali jsme být na nikom závislí. A samozřejmě tam i to vlastní právo, což znamená tedy, že pokud budeme mít vlastní právo, tak i ten občan nemůže být otrok. Další bod důležitý, zaobalený trošku do takového hávu, ne tak nápadného, je utlumování politiky, následný konec vlády politických stran a hnutí. Namísto politiků skuteční odborníci vybráni transparentními výběrovými řízeními, čili konkurzy, pod kontrolou veřejnosti, to znamená, nebude třeba politiků, nebude třeba politických voleb. Vedoucí představitelé státu, stejně jako všichni další činovníci na státních vedoucích pozicích, budou kontrolovaní, budou odvolatelní a budou mít plnou trestně právní zodpovědnost. Tak tuto píseň zpívá také většina těch vlastenců, že chceme vlastně takový stát, kde nebudou vládnout politické strany a hnutí. Takže vidíte, že já jsem za to stále. Ale je ten problém, že abychom
vyhnali ty politiky a konečně dosáhli toho, že tady nebudou ty strany a ta hnutí vládnout, tak musíme nejdřív pomocí politiků a hnutí zařídit, aby oni tady potom nebyli a vlastně sami sebe vyšachovat z té hry. Bohužel dospěl jsem k tomuto, že není možné jít jinou cestou, která není v tom systému povolena, protože okamžitě nám to zakážou, půjdou proti nám, rozpráští nás. Další bod. Rozumné, efektivní hospodaření v zájmu lidí, rušení zbytných balastních výdajů, mimo jiné konec provozování různých politologických, respektive poradně politických institucí, konec neziskových organizací a tak dále. Omezení nepotřebných výdajů na zbrojení, neutralita, vystoupení z válečných paktů, konec válečného štvaní, konec zadlužování, razantní zeštíhlení státní správy, odprivatizování, respektive znárodnění potravinářské, průmyslové i bankovní infrastruktury, tedy věcí pro stát strategicky důležitých, to znamená mimo jiné i voda, elektřina a tak dále. V důsledku státního vlastnictví odpadnou různé finanční odlivy, daňové úniky a vyvádění černých peněz do zahraničí. Nastane značná prosperita, která umožní nastavit trend národní motivace. Stát si bude moci dovolit velmi dobře zaplatit svoje vlastní kvalitní odborníky a vůbec všechny svoje dobře pracující občany. Takže to je další bod, se kterým v podstatě všichni musí souhlasit, nezávisle zdali jsou apolitičtí nebo političtí, zda jsou strana nebo jenom vlastenecké skupiny. Toto přece všichni chceme, aby se hospodařilo vlastně dobře a nám by se tady okamžitě začala zvedat mnohonásobně životní úroveň. Další bod. Rušení všech vágních či přímo škodlivých zákonů, předpisů a nařízení, návrat zdravého rozumu, etiky a morálky, upevňování národní identity, hrdosti, charakteru, jakožto dobrý vzor pro novou rodící se generaci. Což je takový obecný bod. My se musíme navrátit prostě k té morálce, k té slušnosti a k těmto základním lidským hodnotám, které byly úmyslně pošpiněny a upozadňovány. A samozřejmě je tady strašně těch škodlivých zákonů a nařízení a předpisů, to všichni víme, že se v tom dokonce dneska sami ti advokáti nevyznají. Další bod. Jakož to všeobecný dozor, nezávislá, spravedlivá justice, mimo jiné značné zjednodušení právního systému, zvýraznění významu dobrých mravů, obnovení národní kulturnosti, změny osnov ve školství, vedoucí k dobré výchově nové generace, pravdivé sdělování historie, ze které se lze poučit. Každý bude moci žít hezký, smysluplný život, rozvíjet svoje schopnosti a talent, tvořit lepší budoucnost svoji i svých dětí. Určitě toto vše chce každý z těch obyčejných lidí, kteří se třeba ani nestarají tolik o tu politiku, ani o to vlastenectví. Hlavní pro ně je, aby si nakoupili jídlo, aby měli střechu nad hlavou, případně pokud toho mají více, aby měli zdravého pejska a aby jim mňoukali kočičky a podobně. To jsou ty běžné starosti normálních lidí, kterých je naprostá většina.
Tak a další, samozřejmě ta spravedlivá justice, to je úplně stěžejní samozřejmě bod, protože ta, pokud by byla spravedlivá už před lety, tak bychom nebyli vůbec v té situaci, ve které jsme dnes. Tak další bod je tedy nezávislá pravdivá média, kontrolující činnost státní správy, přispívající ke sdělování pravdivých názorů a diskuzí o nich. Vytváření dobré mediální reputace, utváření celkové kulturní a společenské úrovně. Takže to je hned po té justici, myslím, hned druhý velice důležitý bod, protože ta nezávislá média, která se budou vždy snažit hledat pravdu, jsou naprosto nutná a podstatná, stejně jako ta justice. A teď je tady poslední a zajímavý bod, abyste viděli, že opravdu mně jde i o to, o co jde mnohým, kteří mě teď možná ještě poslouchají a nevypli to. Takže poslední bod je náprava protiprávních či přímo vlastizrádných kroků po roce 1989, rušení vlivu nadnárodních organizací, v závorce korporací či institucí, čárka, rozumná zahraniční politika, férová obchodní, kulturní či jiná spolupráce. Takže tímto končí ten leták a v tomto bodě je právě ten trojský kůň, o kterém jsem mluvil. Já už dneska velice nerád mluvím jaksi o tom Československu, protože to bylo tak zdehonestováno, že mě je už nepříjemné o tom mluvit. Pokud se týká o názor na Československo, já vím, že mnozí to mají jako svoji modlu. Já také pocházím z Československa. Také bych v podstatě chtěl mít zpátky to Československo, ale vím, že o tom teď nemohu prostě mluvit. Zkusím to ještě jednou vysvětlit, ano. Je to už dost dlouhá doba prostě, kdy se tady vyměnili lidé, je tady jiná generace, na Slovensku prostě už taky je jiná situace než tady, tam ta politika se pohnula jiným směrem. A jsou tady samozřejmě pamětníci, jako já, kteří by něco chtěli, ale pak je tady obrovské množství lidí, kteří to nechápou, nebo dokonce to vůbec nechtějí. A my stále nesmíme zapomínat na vliv okolí. Je to zase, navazuji na to mé jedno, na ten můj, myslím, první díl těch videí, jak se zachránit před tím konzumním satanismem, kde vysvětlují, že je nějaká složka řídící a řízená, kde dochází k takovému perpetuum mobile, kde se produkují stále větší vlastně hlupáci a hloupější politici a hloupější lidé, kteří to řídí, protože je to odděleno od okolí a není tam vliv prostředí. To samé nebezpečí je i u nás, kteří se snažíme chovat vlastenecky. My se nesmíme oddělit od toho prostředí, od toho okolí, od těch lidí, od těch mas lidí. Jo? Takže já, když chci slyšet názor na Československo většinové jaksi společnosti, tak ani nemusím chodit daleko. Mě to stačí říct doma. A odpověď bude asi taková, jo, ti Čechoslováci, to je taková ta parta podivínů, co křičí a mluví sprostě a mají takové nějaké divné představy, fantastické, teď to je nesmysl. Jo, tak tohleto, vy Čechoslováci si poslechněte, to je názor většiny. Bohužel, nechci na vás být ošklivý, je to i mně nepříjemné, ale toto je většina. A mladí lidé, nebo ti, kteří už to nepamatují, tak to chápat nebudou a budou proti vám prostě. Jo, tak to je. Takže proto já jsem tady udělal ten poslední bod,
kde na to jdou úplně jinak. Já vím, že pokud by se mělo vrátit to, co tady bylo, tak to nejde udělat lusknutím prstů, ale bude to složitý proces, který bude trvat třeba i řadu let. A samozřejmě zase to musí chtít ta většinová společnost a musí to být vysvětleno. My víme o té vlastizradě, všechno víme. Ale jde o to, jak to provést a jaká je reálná cesta. Takže nebudu mluvit o Československu už, protože tím bych tomu jenom škodil a dráždil bych tu většinu lidí, kteří už jsou na to alergičtí. Já jsem tady zavedl ten poslední bod, ještě jednou ho tady zmíním, náprava protiprávních či přímo vlastizrádných kroků po roce 89. A to je ta podstata věci, jestli mi rozumíte. To je ten trojský kůň, který kdyby se dostal do toho programu, té koalice, a ta koalice toto prosadila a pak to začala dodržovat, tak co se stane? Všechny ty vlastizrádné kroky, které tady byly, by se začaly napravovat. No a k čemu by to vedlo? V podstatě k navrácení toho, co tady bylo předtím. Protože všechno by se muselo zneplatnit. Jo, takže by se splnilo to, co vlastně vy, tedy ta vaše skupina, v které já tady také jsem, ale nemluvím o tom, co ta skupina vlastně jakoby chce. Ale byl by to dlouhodobý proces, musela by být informována naprosto celá veřejnost, aby věděli, co se tady upeklo, aby se zdravě naštvali a aby to brali jinak než v tuto chvíli, kdy to není prostě podle mě i z toho celospolečenského prostředí možné. Takže bohužel takhle jdu na to složitě, ale vím, že to prostě nejde udělat jednoduše a že sem nepřijde žádná armáda, která by to zařídila. Nebudeme na to spoléhat, já chci spoléhat na to, že si musíme všechno zařídit sami zkrátka. A zkrátka znovu mohu jenom opakovat, nejde použít jednoduchá řešení. A i kdyby nějaké jednoduché řešení udělalo nějaký zvrat, což znamená jaksi akce A, tak je tady pak akce B a to znamená tu změnu provést a udržet, aby nedošlo k chaosu, ke kterému by tímto způsobem nějaké hurá akce došlo, jako vždycky, když bývají nějaké revoluce, a vždycky to dopadne tak, že ti chytří, kteří v pozadí tahají za nitky a vládnou, tak tu revoluci ukradnou pro sebe. Ti lidé jsou obelháni jakoby nějakou změnou a potom vlastně zjistí, že se toho moc nezměnilo nebo že dokonce jsou ještě v horší situaci, než byli. Proto já preferuji naopak změnu, tu pomalou změnu, po těch jednotlivých menších krocích, kdy se všechno dá kontrolovat a hlídat a předejde se právě tomu chaosu, ve kterém může dojít takovým věcem, kterých si právě lidé nevšimnou. A chci, aby nedošlo k tomu chaosu, navázat v podstatě na to, co tady v tuto chvíli je, prostě i na ty zákony, na ten právní řád, co tady je, a z toho vyjít a to potom těmi postupnými promyšlenými kroky začít měnit. To bude práce pro tisíce lidí na řadu let, protože je tady řada různých smluv, mezinárodních vztahů. Je to prostě celá spleť pavučin, do které jsme se zamotali a z toho se začít vyklubávat bude velice pracná věc. A nebude prostě tak jednoduchá, aby jsme udělali kouzlo a najednou se ucitli někde jinde. Já jsem se s tím už smířil, že to tak je. Já jsem také dlouho věřil na ty vlastenecké teorie některé,
na to, že přijde nějaký zázrak a bude tady najednou všechno jinak, ale protože jsou tady i vztahy s těmi mocnostmi, jsou tady lidé, kteří to nechápou a jich hodně, jsou tady i lidé, kteří podporují to, co tady je, samozřejmě. Takže to není úplně tak jednoduché, aby se nějakou vírou, že se k nám přidá pár milionů lidí a že máme pravdu, i když ji opravdu třeba máme, tak že tím prorazíme. Bohužel skončíme buď jako rozehnaní zajíci, nebo ještě v horším případě jako nemajetní lidé, kteří tedy potom si mohou dovolit neplatit třeba ty daně nebo dělat cokoliv, protože teprve, když už vůbec nic nemáte, tak vlastně můžete být tak svobodný, že jste dokonce i tak mimo, že na vás nemůžou a už vám nemají co vzít. Ale pochybuji, že tady většina té společnosti bude ochotná se stát bezdomovci. Já vím, že to spěje k tomu, že oni nás chtějí oškubat, jak mohou, ale z podstaty lidských povah vím, že lidé budou do poslední chvíle se držet stébla, než by se utopili. Takže moje cesta je taková, kterou mohu použít v rámci těch pravidel, co tady jsou a kterou pochopí především ta většina lidí, která je ochotna maximálně si přečíst nějakou informaci nebo něco jednoduchého poslechnout a když se jim to líbí, tak maximálně anonymně hodí nějaký lístek do nějaké urny, ale nebudou ochotni riskovat ztrátu svého obydlí, rozpad své rodiny a tyto věci, na kterých normálním lidem samozřejmě velice záleží a vždy do poslední chvíle to budou bránit a to je správně. Protože takoví lidé jsou ti lidé právě normální, na kterých lze něco stavět. A ještě nakonec tady mám takový druhý plakátek, kde jsem tedy napsal už ty nejbližší plánované kroky, které takhle jsou očíslovány a to je ten plán cesty, aby jaksi bylo jasné, co se musí v čase po sobě dělat. První bod už tedy máme splněný, už se vytváří web a e-mail, už to možná i funguje, dělá to kolega Pavel. A pak bude následovat to, co vidíte dále. Takže v tomto budeme teď pokračovat a ke každému tomu bodu potom uděláme nějaké informační vysílání a budu i rád, když se toho zúčastní i další lidé, kteří přispějí nějakým nápadem, protože toto není moje věc. Já jsem tady jenom přišel s nápadem, jak něco dělat. Chci to tady předložit, dát to lidem k dispozici a buď si to vezmou, nebo ne. Když ano, já budu rád, protože vím, že je to cesta, která může být reálná. A pokud ne, bude mi to velice líto. A když ne, tak ne, tak já toho nechám a nebudu vymýšlet. Tady se nedá nic jiného zkrátka dělat. Takže to je pro dnešek všechno. A já se zatím loučím. Naschledanou.